Dobrý den. V závěrečné hodině věnované Platónovi a ústavě se budeme zabývat čtvrtou knihou ústavy a desátou knihou ústavy. Ve čtvrté knize se zaměříme na vztah mezi uspořádáním obce a uspořádáním duše. A v desáté knize potom se budeme zabývat problémem nesmrtelnosti duše. V předchozí hodině jsme se dívali na to, jakým způsobem je na začátku ústavy položena otázka po spravedlnosti. Otázka po spravedlnosti je nejprve položena ve vztahu k individuálnímu životu v souvislosti se stářím a s otázkou potom, jestli a za jakých okolností tedy můžeme říci, že jsme svůj život prožili dobře, respektive spravedlivě. Ve čtvrté knize ústavy je problém spravedlnosti řešen vlastně komplexněji, totiž dochází k tomu, že se problém spravedlnosti převádí na vztah tedy mezi uspořádáním duše a uspořádáním obce. V tom předchozím průběhu vlastně ústavy do té čtvrté knihy právě jako Sokrates stanoví postup rozpravy takovým způsobem, že abychom teda mohli zjistit, jestli náš život je spravedlivý, dobrý, správný, dobře prožitý, tak musíme nejdřív na nějakém jiném úseku skutečnosti zjistit, jak vlastně takové spravedlivé uspořádání vůbec vypadá. A to se děje právě na příkladu obce a na teda tom návrhu toho uspořádání ideální či spravedlivé obce. No a ve čtvrté knize tedy se potom vlastně ta otázka po spravedlnosti klade znovu a tentokrát jiným způsobem. No, když se podíváte do Google učebny na Platóna 3, najdete tu zdroje informací k ústavě. Je tu několik videí. Tři z nich jsou věnována právě té čtvrté knize Republiky. Jsou to krátká, stručná videa v angličtině tedy, pomocí nichž můžete si udělat přehled o obsahu a o hlavních tématech celé té čtvrté knihy. A potom jsou tady videa věnovaná druhé části dnešního čtení, totiž desáté knize ústavy a závěrečnému mýtu o Erovi, který souvisí s Platonovým pojetím nesmrtelnosti duše. Dále jsou tady dva články, na které se dneska také podíváme a začneme hned jedním z nich. Je to tady tato studie pojetí spravedlnosti v Platonově ústavě a v Aristotelově etice Nikomachově, kterou najdete na stránkách filozofického časopisu Reflexe. Autor Jan Janda nás upozorňuje na začátku na problematičnost toho pojmu spravedlnost. Jak tady říká, je to pojem, který je mimořádně vágní. Při četbě Platonovy ústavy potom upozorňuje, že musíme dbát na dvě věci. Dříve než přistoupíme k výkladu charakteristických rysů Platonovy koncepce spravedlnosti, je třeba udělat poznámku k jeho terminologii. Českému slovu spravedlnost odpovídá v řečtině slovo dikaiosyne. Podobně, jako je tomu v češtině,
může slovo dikaiosyne označovat jednak normu spravedlnosti, ať už platnou nebo představovanou, jednak etickou ctnost, to znamená vlastnost být spravedlivý. Tenhle rozdíl mezi spravedlností jako normou a spravedlností jako ctností je pro pochopení ústavy zásadní, protože v té čtvrté knize je vedena analogie, analogický vztah je ukazován mezi spravedlností obce a spravedlností duše. Spravedlnost jako norma se týká právě zákonů a pravidel uspořádání obce. Spravedlnost jako ctnost se týká dobrého života jednotlivce. Platon se právě v té čtvrté knize snaží ukázat, že pro obojí význam spravedlnosti je nutné propojení mezi těmito dvěma pojetími nebo chápáními pojmu spravedlnosti, respektive je nutné propojení mezi obcí a jednotlivci. Jedno bez druhého není možné. Spravedlnost ve čtvrté knize ústavy vystupuje ve společenství ještě se čtyřmi dalšími ctnostmi. Se čtyřmi dalšími pojmy, ke kterým dospěly předchozí knihy a které charakterizují vlastně spravedlivou obec. Spravedlivá obec se zakládá na přítomnosti čtyř základních, takzvaných kardinálních ctností, které se v pozdější době staly vlastně základem toho, čemu se říká etika ctností a co v evropské kultuře fungovalo až do novověku. Především středověké myšlení a středověká kultura se hodně opírala právě o pochopení těchto čtyř kardinálních ctností. Dobré vysvětlení těchto ctností můžeme nalézt například zde na anglické Wikipedii. Cardinal virtues jsou čtyři. Prudence, neboli phronesis, nebo také sophia, rozumnost, rozvážnost, v ústavě najdete jako moudrost, ale nejedná se tedy o moudrost v tom nejvyšším filozofickém smyslu, ale o schopnost vlastně rozhodovat se, rozlišovat. Ability to discern the appropriate course of action to be taken. Schopnost, jak si rozlišit správný typ jednání, který má nastat v dané situaci a v dané době. Je to tedy praktický rozum, praktická racionalita, schopnost zvažovat a na základě toho se rozhodovat. Vedle phronesis je tu andrea, fortitudo, což je odvaha, vlastně do češtiny přeloženo. Jo? Odvaha, síla, výdrž, schopnost postavit se strachu, nejistotě a urážkám třeba, nějakému ohrožení. To je ctnost, která je spojena především s válečníky, no, s válečnickým stavem u Platona v Platonově obci. A je to schopnost především rozpoznat, jak říká Platon v ústavě, co je ohrožující a co není. No a náležitě také potom jako jedna. Dále je tu sophrosyne, anglicky temperance,
češtině je to uměřenost. Uměřenost, která souvisí se sebekontrolou, se schopností se nějakým způsobem omezit. Sofrosyné, že se vždycky týká vztahu nějakých dvou extrémů. Když je něčeho příliš mnoho nebo příliš málo, když je člověk příliš třeba racionální anebo málo racionální, když je člověk příliš odvážný anebo příliš zbabělý, když je člověk příliš touží po majetku anebo se úplně vzdává majetku a tak dále. Sofrosyne je schopnost nalézt střed. Je to schopnost vlastně vyhýbat se extrémům a dosáhnout nějaké uměřenosti, rovnováhy mezi těmi póly vlastně. Poslední je spravedlnost. A co to vlastně ta spravedlnost přesně je? To je ta nejobtížnější otázka, jak říká Platón v ústavě. A celá kniha je tomu samozřejmě věnována. My si to můžeme vysvětlit ještě tady na tom diagramu, jo, kde vidíte tedy čtyři základní ctnosti, těžko vyslovitelné slovo ctnost, fronézy, sofrosyné, andreje. Všechno jsou to tady ctnosti. Netýká se to nějakého konkrétního jednání, ale nějakých ideálů chování nebo norem chování, které podle čtvrté knihy ústavy musí nějak být vždycky v souladu. A ta schopnost uvádět všechno v soulad, nastolit správnou rovnováhu, vlastně kdy každé z těch částí je přidělena její funkce a nějaká vlastně z těch ctností, tedy spravedlnost, zajišťuje tu rovnovážnost, to rovnovážné rozdělení. Jo? Čili spravedlnost něco jiného než uměřenost, která hledá střed mezi těmi dvěma extrémními póly. Spravedlnost je tady uprostřed jako vlastně schopnost udržovat to náležité rozčlenění, kdy každé části toho systému vlastně přináleží určitá funkce. Jo, a nespravedlnost potom vlastně souvisí s porušením takto fungujícího řádu. A to jak na rovině obce, tak na rovině duše. Jo, tady máme ještě jiný příklad, který už je teda poznamenaný křesťanským výkladem. Jo, fronesis, prudence, rozvážnost, schopnost dělat správné volby v životě. A tady se potom říká, co máme dělat, abychom byli věrní Ježíšovi. Jo, což mimo jiné souvisí právě s tím, že v křesťanské kultuře Evropy až do, dejme tomu, 18. století právě tyhle ctnosti jsou nějakým způsobem stále chápány jako základní ctnosti. Je tady uměřenost, která je definována jako schopnost kontrolovat se v tom smyslu, o kterém jsem mluvil, tady odvaha, schopnost tedy postavit se nebezpečí a obtížím s vnitřním klidem. To znamená především schopnost rozpoznat, co je skutečně nebezpečné a co je skutečně ohrožující a co ne a náležitě podle toho jednat. Nyní už se tady obrátíme k textu ústavy a stručně projdeme hlavní místa, na nichž
se ten problém spravedlnosti ukazuje. Začneme zde na straně 435e. Neříkejme to ještě tak docela napevno. Nýbrž teprve, jestliže uznáme tuto vlastnost za spravedlnost i tam, kde se vztahuje k jednotlivému člověku, pak již budeme souhlasití, pak ne, začneme jinou úvahu. Nyní však doveďme až do konce tu myšlenku, kterou jsme si představili. Že totiž, kdybychom se pokusili podívat i na spravedlnost napřed u nějakého většího z jejich projevů, snáze by bylo možno uvidět ji v jednotlivém člověku. Tu pak se nám ukázalo, že to jest obec. A tak jsme ji zařizovali, aby byla podle našich sil nejlepší, dobře vědouce, že jen v dobré obci by to bylo. Nože, co se nám objevilo tam, přenášejme na jednotlivce, a jestliže se toto bude shodovat, bude dobře. Pakli se bude objevovat i u jednotlivce něco jiného, vrátíme se zase k obci. A budeme zkoušet a pozorujíce se jedno vedle druhého. A jako dvě dřeva o sebe trouce, snad bychom dosáhli, že by z toho jako z dřev o sebe střených vyšlehla spravedlnost. A jakmile se ukáže, ustálíme ji sami u sebe. Za prvé tedy, že v tomhle úryvku se tedy říká, že abychom pochopili, v čem spočívá spravedlnost jako ctnost, tedy spravedlivý život, správně a dobře prožitý život, není to vlastně jednoduché úplně zjistit a nejenom, že jako dobrou pomůckou může být pokusit se zjistit, jak něco takového jako spravedlnost funguje v obci, ale jde právě tady o to tření mezi sebou, jo, kdy tady máme ta dvě dřeva, obec a jednotlivce. Spravedlnost jako ctnost, spravedlnost jako norma. Jo, kdy vlastně není pro Platóna možné jedno bez druhého. Spravedlivá, dobře uspořádaná, tedy obec, nemůže existovat bez ctnostních občanů. A naopak, ctnostní občané nemohou jako trvale existovat v nespravedlivé obci. Pokud je obec složena ze samých vrahů a násilníků, těžko v ní dosáhnete nějaké spravedlnosti, nebo zlodějů a podvodníků. Na druhou stranu, že pokud tedy ctnostní občané chtějí žít v obci, která je řízena nespravedlivým způsobem, tak nemohou své ctnosti nikdy dosáhnout. Nebo nemohou ji aktualizovat, protože jsou podrobeni vnějším podmínkám, které to neumožňují. Čili tady to není jenom nějaká pomůcka výkladová. Pro Platóna je to zásadní. Jednotlivec je vždycky součástí obce. Je to sociální tvor, který nežije osaměle a jehož vlastně vnitřní vlastnosti, tedy nebo kvality, jsou přímo závislé na vztazích s druhými lidmi. A nemůže tedy existovat dobrý život pouze na rovině jednotlivce. Musí být vždycky nutně spojený také s dobrým životem, spravedlivým životem na rovině obce. Pokračujeme dále. Tedy také spravedlivý muž nebude se nic lišit od spravedlivé obce, co do samého znaku spravedlnosti nýbrž bude jí podoben. Podobnost, či analogie mezi člověkem, jednotlivcem, tedy mužem v tomto případě. Ženy byly jako ze politiky a ze správy obce v Řecku vyloučeny, stejně jako otroci a děti.
Samozřejmě jde tady o nalezení, nebo o to, aby vyšlehla spravedlnost. Jo, máme tady jako různé druhy spravedlnosti, spravedlnost obci, spravedlnost v jednotlivci, ale samozřejmě u Platóna hledáme ideu spravedlnosti, teda to, co je spravedlností v obou případech. A ukazuje se, že vlastně oba ty druhy spravedlnosti, jak ta osobní jako pravdivost a správnost života, tak to společenské uspořádání spravedlivé jsou nutně propojené. Jo, zde se to vysvětluje vlastně stejně, ještě se k tomu něco přidává. Zdali pak tady zcela jistě nemusíme uznávat, že v každém z nás jsou tytéž jevy a vlastnosti jako v obci. Vždyť snad odinut tam nepřišli. Bylo by věru směšné, kdyby se někdo domníval, že cit vznětlivosti se nedostal do obcí z jednotlivců, kteří totiž mají takovou to pověst, jako obyvatelé Trákie, Skýtie a vůbec severních krajů. A nebo cit touhy povědění, který jest asi podle obecného mínění nejpříznačnější pro naši zemi. Nebo smysl pro hmotný zisk, jejž bychom především nalezli u Fojničanů a obyvatelů Egypta. No, tady je ten vztah mezi vlastnostmi morálními nebo psychickými, duševními vlastnostmi jednotlivců, jako spojován tedy s vlastnostmi obce na tedy kulturních příkladech, jo, kdy Trákové, Skytové, obecně tedy severské národy z hlediska Řecka, jo, Tráky a Skyty je vlastně jako sever Balkánského poloostrova, Rumunsko dnešní a Slovinsko, Chorvatsko, nevím přesně, Tráky je určitě Rumunsko. To jsou divoké národy, barbaři. Že jo? A jejich obec, vzhledem k jejich naladění, vzhledem k jejich vnitřním kvalitám, je obec vznětlivá, divoká, jsou to divoši. Řecká obec, která je tedy jakoby tvořena těmi rozumnými, racionálními občany, kteří touží povědění, že jo, jak říká Aristoteles v úvodu do metafyziky, všichni přirozeně touží po vědění. Řekové se považují tedy za racionální oproti všem ostatním národům. Pak jsou tady Féničané a Egypťané. To jsou tedy lidé, jejíž kvality jsou především spojeny tedy s obchodem, s žádostivostí, s touhou a schopností něco získávat, přivlastňovat si. A jejich obce jsou tedy také podle toho náležitě uspořádány. Tady už vlastně vidíme i to vlastně trojí členění zároveň duše a zároveň obce, které uvidíme podrobně vysvětlené za chvíli. Jo? Ale Trákové vznětliví lidé odpovídají vlastně strážcům v Platonově ústavě. Řekové tady, ti, kdo touží povědění, odpovídají těm strážcům, rádcům, že jo? Oproti těm strážcům vojákům, to jsou ti, kdo to celé řídí a na základě rozumu. A pak jsou tedy ti třetí skupina, obchodníci, řemeslníci, jaké zemědělci, ti, kteří se zabývají těmi hmotnými starosti, tou hmotnou praxí. A následně je to tedy hnedka vysvětleno dále. Že? A tahle otázka je jistě těžká. Zdali při těchto svých jednotlivých činnostech užíváme téhož činitele, či ke každé ze tří jiného. Jedním z činitelů v nás se učíme
rozum, rozvážnost, rozvažování, moudrost. Řekové. Jinými se vzněcujeme. Vášeň, vášnivost souvisí s odvahou, jako ctností. To jsou ti trákové a skytové tady. No. Třetí, žádáme líbých stavů spojených s jídlem a plozením a všeho, co je s tím příbuzné. Či užíváme celé duše při každé z těchto činností, kdykoliv se k ní schopíme. To je to, co bude těžko určiti. Jak toho žádá vědecké zkoumání. Čili ten celkový, celková struktura té čtvrté knihy vlastně vypadá takhle. Máme tady části duše, rozumnost, žádostivost a vášnivost. Tady je slovo spirit, ale v řeštině je to thymos, jo, což souvisí tedy vlastně s emocemi, s emocionalitou. Odpovídá tomu jako ctnost právě odvaha. Jsou tři části duše. Racionální, emocionální a tělesná, žádostivá, související s jídlem a se sexem. Jo, to jsou ty nejnižší, nejprimitivnější touhy. Nad nimi jsou emoce, které jsou spojené se srdcem, jo, ty jsou spojené s břichem a pohlavními orgány. Rozum je samozřejmě spojen tady s tou částí vlastně. Kdo znáte systém čaker například indický, tak je to celkem podobný systém. Jo, každé té části duše za prvé odpovídá nějaká ctnost, která se k ní vztahuje. Jo, uměřenost sofrosine jako schopnost omezovat tu tělesnou žádostivost, odvaha, jako schopnost poznat, nejenom poznat jako nebezpečí, ale poznat, kdy, která vášeň, jako je strach nebo radost, kdy která nálada, jako je smutek nebo radost. Opakem strachu asi není radost, že jo? Ale kdy každá z těch vášní má být příčinu, jo, kdy má být vlastně nějakým způsobem použita, zaměstnána, a kdy ne. Čili odvaha jako ctnost není prostě nějaká bláznivá odvážnost, ničeho se nebojím, ale právě schopnost uvědomit si svůj strach a dobře a umět s ním nakládat. Schopnost uvědomit si svou vášnivost a umět s ní nakládat. Jo? Moudrost je, nebo rozvážnost je ctností vztahem k rozumnosti. Jo? I rozumnost může být příliš nadměrná, může překypovat, všechno se snažit ovládat, všechno racionalizovat takzvaně. Ale moudrost je schopnost vlastně rozpoznat, kdy nebo mimo jiné je to schopnost poznat, kdy také rozum má mlčet. Jo, ale obecně je to schopnost umět zvážit, rozvážit, rozhodnout. Je to ta racionální část duše. A těmto třem složkám duše samozřejmě odpovídají tři třídy v obci. Strážci, rádci, vládci tedy, vojáci, policie, ti hlídači vlastně a tady producers, to znamená výrobci, zemědělci, řemeslníci, ti, kteří obstarávají to tělesné. Vojáci, kteří obstarávají to emocionální, jo, protože souvisí s tou odvahou a rázností, kdy se musí přestat myslet a přestat konzumovat, chtít, toužit a musí se jednat. Především jako v tom obraném nebo útočném smyslu. No a pak jsou tady vládci. To jsou ti, kteří obstarávají rozumnost a na základě rozumu vládnou.
Co je zajímavé, že samozřejmě spravedlnost není přidělena žádné části duše, ani žádné třídě, ale je to něco, co je nad vším. To znamená, je to schopnost uvádět všechny tyto části do souladu a přidělovat jim patřičné části. Jo? Jak se tady říká, justice in both state and soul, spravedlnost v obci i v duši je dělat vlastní dílo a jak si neplést se do toho, co není mé vlastní. Opět si pomůžeme tím textem, na který jsme se dívali před chvílí. Spravedlivá polis má být uspořádána podle normy tota hautu pratein, konej své úkoly. Tato formule předepisuje každé třídě, že má plnit pro polis v rámci společenské dělby práce právě to poslání, k němuž je podle své přirozenosti předurčena. Polis, uspořádaná podle principu platonské spravedlnosti, se skládá ze tří nerovnoprávných tříd, a to z producentů, strážců válečníků a strážců správců. Mezi producenty patří rolníci, řemeslníci, obchodníci, ale i lékaři a jiní specialisté. Jo? A tak dále. Čili tam spravedlnost je schopnost konat své úkoly a nepřesahovat do úkolů jiných. Zabývat se tou činností, která je mi od přirozenosti dána. A to na jedné rovině, že jo? Každá část plní svůj úkol. A na druhé rovině je to ale vlastně rovnovážný vztah, jo, kdy právě ti vládci, jak se tady říkají, strážci, správci, jsou ti, kdo hlídají, aby toto pravidlo bylo dodrženo. Jo, aby nikdo nepřesahoval, nepřestupoval hranice a funkce, které jsou mu stanoveny. Ale aby všichni jako v souladu se podrobili tomu celkovému řádu. Čili spravedlnost tady jednoznačně vlastně se vztahuje k tomu celkovému uspořádání vztahů mezi částmi jak obce, tak duše. Každý koná své úkony. Jo? Dále ještě zde budu citovat. Při výkladu o spravedlnosti a nespravedlnosti jedince, jo, čili to je ta spravedlnost jako ctnost, vychází Platon důsledně z analogie polis psyche. Jo. A tohle je velmi, velmi jako problematický a zásadní bod celého toho výkladu, totiž jakým způsobem ta analogie funguje. Jo, ono funguje oboustranně samozřejmě. Na té jako psychické rovině jde o to dosáhnout souladu mezi tělesnou vášnivou částí duše, mezi tou emocionální a tou racionální. No a ta spravedlnost je teda schopnost to celé vyvážit a zároveň rozlišit, co které části náleží. A tam je to jako vlastně lépe pochopitelné trošku asi, nebo než v té obci, jo, protože jo, musíme vždycky také uvažovat o tom, co je nespravedlnost u Platona. Nespravedlnost je samozřejmě porušení tohohle řádu.
To znamená, když například se řídím pouze racionalitou a zcela vynechávám emoce. To znamená, že například jsem vysoce racionální a nejsem schopen například soucítit s druhými a nebo vnímat své vlastní pocity a věnovat jim pozornost. Jo? Nebo že jo, naopak nespravedlivá duše je taková, která se oddává pouze tělesnosti, jídlu a pití a sexu a zábavě obecně a nic jako jiného ji nezajímá. Taková duše je zcela neřádná, čili nespravedlivá. A nemůže vlastně dobře fungovat. Na té rovině obce potom samozřejmě je to podobné, je tam to, ta analogie polis psyché, tedy té přílišné racionalitě potom odpovídá například to, že by se vládci vměšovali do výkonu funkce vojáků. Ale oni k tomu nejsou uspůsobeni samozřejmě. Oni jsou vycvičeni jiným způsobem než vojáci. Stejně jako rozum na rovině jednotlivce není uspůsoben k tomu žít emocionálně. Na rovině obce může dojít k různým druhům poruch vlastně toho uspořádání. A především to souvisí s tím, že právě s tím nedodržením toho pravidla, že každý má dělat to, co je mu přirozené, nebo to, co je mu určené. Když obec ovládají pouze lidé žádostiví, kteří chtějí jenom peníze, majetek a moc a sex a extázy a vzrušení, tak potom celá ta obec vlastně přestává podle Platona fungovat. Když ji ovládají pouze lidé rozumní, kteří vlastně umí pouze, dejme tomu, kalkulovat a nejsou vlastně vůbec spojení s tím tělesným, každodenním, běžným životem a jsou pak odtrženi vlastně od toho normálního běhu života, tak také něco nefunguje, také je něco špatně. Čili analogie mezi obojím jsou mnohočetné. V jiné pasáži potom najdeme ještě další rozdělení duše, takové to. Zcela logicky tedy uznáme, děl jsem, že to jsou dva činitelé, ve spolek různě a nazveme to, čím duše rozumně uvažuje, její rozumovou složkou, to pak, čím touží po lásce a lační i žízní a čím se chvěje i při ostatních žádostech, složkou nerozumnou a žádavou, společenství to všelikých druhů nasycování a rozkoší. Tady ten text se dá dobře vysvětlit podle následujícího obrázku. No, to je tenhle. Kdy vlastně ta racionální část duše ovládá ty dvě neracionální. Logos, nebo část logická, logikos, nesouvisí prostě, prosím vás, jenom s logikou, ale obecně s rozumností, s rozvažováním, se schopnostím něco rozlišovat a pojímat pomocí řeči. A na základě toho se rozhodovat. Protože když se rozhodujeme pouze na základě emocí nebo pouze na základě tužeb tělesných, tak to vede vlastně často k nezřízenosti, k neovladatelnosti, k excesu, k tomu, že rozum je ten, kdo hlídá
aby byla udržena rovnováha, aby nic nevybočoval, aby vždycky byl zachován tady střed mezi extrémy, respektive aby byla zachována ta rovnovážná struktura všech částí. Tady samozřejmě vzniká otázka, proč zrovna ta racionální složka duše by měla být tou vládnoucí. Proč by jaksi ty koně tady, čili emocionalita a tělesnost, měly být v područí té netělesné části duše, tedy té rozumné. V jakém smyslu? Na to je možno odpovědět různými způsoby. Jeden, ten tradiční, je takový, že jaksi rozumová část duše je něco, co má vztah samo k sobě. Co je založené samo na tom, že vidí samo sebe. Co je nějakým způsobem tedy vlastně od základu jednotné samo v sobě. Jo, když to emoce a žádosti jsou rozrůzněné, jich příliš mnoho jsou a hlavně jsou nestabilní, nestále, stále se mění. Jo, když to rozum podle Platóna, že jo, řeku obecně, se vztahuje k tomu, co je stále a trvalé a také k tomu, co je věčné. Jo. Čili ta rovina tělesnosti, že jo, to je vlastně platonský dualismus, rovina tělesnosti, toho, co je mnohé, mnohočetné, neovladatelné, stále se měnící, nespolehlivé. Jo, když to, tohle je ta část člověka, která je ta vládnoucí, protože je nějakým způsobem zaměřena na to, co je stále, respektive pravdivé a dobré. Jo, a je také schopností tedy toho rozpoznání obojího. Je to ta poznávací schopnost, když to tyhle ty schopnosti jsou spíše, nebo tyhle ty části duše jsou spojené s tím přímým jednáním. Nerozmýšlíme a do něčeho se vrhneme. Nepřemýšlíme a po něčem toužíme a pořád to chceme. Nemůžeme se jich zbavit, nemůžeme je vyloučit v lidském životě. A proto je potřeba je ovládat nějakým způsobem a řídit tou částí, která je spojená, jak vidíme nakonec, ještě s dalším rozměrem, který zde není, a totiž s věčností. Tady na tom příběhu zajímavém se ukazuje vlastně i jako velká jemnost té platonské psychologie. Když si přečteme ten příběh. Jednou, co jsem slyšel a věřím tomu, že prý Leontios, syn Aglajonů, vracuje se z Pirea a po vnější straně severní zdi a spozorovav, že tam u kata leží několik mrtvol, měl chuť se na ně podívat. Ale na druhé straně současně cítil odpor a odvracel sám sebe od toho. Chvíli prý s sebou bojoval a zahaloval si obličej, ale konečně, přemožen žádostivostí, rozevřel si násilně oči a přiběhnul k mrtvolám, zvolal. Tu máte zatracenci, nasyťte se toho krásného divadla. Jo, to je právě velmi dobrý popis té neracionální části duše, která je vlastně spojená s určitou rozporuplností. Jo, s tím, že není stála, že má v sobě protikladné principy, které jdou tím i oním směrem. Jo, možná budete znát takový druh prožitků, který je právě spojen s touto rozporuplností. Jo, že něco vlastně je mi odporné, ale zároveň mě to přitahuje. Nebo něco je mi, vlastně se mi strašně líbí, ale zároveň mě to odpuzuje. Jo, ta
tahle jako část lidské psychiky je Platónovi také zřejmá a je to tedy už nesouvisí to jenom s naší tedy zřejmě současností, ale je to něco, co mohlo být pozorováno už ve starověku. No, ta nestálost, neukotvenost té lidské duše, té smrtelné části, která je plná rozporů a protikladů. A především proto se jim jako z Platónova hlediska nedá věřit. Především proto nemůžou být tou vládnoucí složkou. Protože nás vrhají proti nám samým vlastně a znemožňují dosažení té spravedlivé, toho spravedlivého stavu, jo, který v rámci duše i v rámci obce je stavem uměřené distribuce různých funkcí a zachování jejich soudržnosti. Pokračujeme dále. Tedy uznáme, myslím, Glaukóne, že také spravedlivý jest muž tím způsobem, jakým byla spravedlivá i obec. Analogie mezi duší a polis, mezi psyché a polis, duší a obcí. Ale jistě snad jsme nezapomněli, že ta byla spravedlivá tím, že v ní každý z jejich tří stavů konal své. Musíme si tedy pamatovat, že i každý z nás bude spravedlivý a konající své, pokud v něm bude konat své každá ze složek, které v něm jsou. Jo, to konat své, každý má dělat to, co mu přináleží, to, co je mu přiděleno. Rozumu je přiděleno rozvažovat, vášním je vzněcovat, žádostem je přiděleno nás jako k něčemu táhnout nebo od něčeho odpuzovat. A nad tím, že jo, nad tím vlastně celým je spravedlnost, která hlídá, která vlastně není nějakou speciální ctností, která by odpovídala nějaké části duše nebo nějaké části obce, ale je schopností udržení rovnovážnosti, udržení celkového řádu, který je důležitější vlastně než ty jednotlivé části. Nože nepřísluší-li složce rozumové, aby vládla, poněvadž je moudrá a má péči o celou duši, složce pak vznětlivé, aby byla této poslušná a jiná pomocná. Jo, tady je ten vztah jasně vyjádřen. Je to vztah hierarchický. Jo. Není to vztah nějakém smyslu rovnostářský, kdyby se mohly vyměňovat mezi sebou ty jednotlivé složky. Jo, kdyby jednou vládli ti řemeslníci a obchodníci, jednou vždycky je tady vláda toho moudrého, toho rozumného, toho racionálního, toho, co dokáže vlastně určovat a rozlišovat. Jo, mohli bychom právě namítat, proč by, nebo otázka, že jo, jak to je, může někdy vládnout také voják, může někdy vládnout také vášeň, nebo musí dokonce někdy vládnout také voják a musí někdy vládnout vášeň, nebo je vždycky vlastně možné, aby vášeň vystoupila jenom v určité situaci, kdy je potřeba a pak zase ustoupila, když to ta vláda toho moudrého, toho racionálního musí fungovat pořád, aby udržovala ten celek. No, to je samozřejmě otázka. Ten soulad, který souvisí samozřejmě se spravedlností, pak je asi uvede, jak jsme vykládali.
náležitá směs muziky a gymnastiky, která jednu z nich napíná a živí krásnými myšlenkami, druhou pak povoluje krotící harmonii a rytmem. Jo, to souvisí ještě, to už nebudu hledat. Tady to je velmi důležitá věc, která se týká celkového pojetí vlastně uspořádání obce, protože jo, ten soulad v obci není samozřejmý, ani v duši. Aby obec mohla být dobrá a spravedlivá, musí být tvořena dobrými a spravedlivými jednotlivci, občany. A jak toho dosáhnout, aby takovými byli, jedině pomocí vzdělání, jedině pomocí výchovy. No, čili u Platóna v celém tom jeho projektu zcela základní místo má paideia, no, výchova, vzdělání, které musí být komplexní, které musí vlastně zasahovat všechny části duše. Nejenom tu rozumovou, tu poznávací, tu pojmovou, tu logickou. Jo. Musí samozřejmě zasahovat také tu fyzickou a také tu emocionální. Jo. Protože člověk, který je sice velmi racionální, ale není schopen vypořádat se s vlastními emocemi a tužbami, může být mnohem nebezpečnější než člověk, který není příliš racionální, ale své vášně zvládá a je s nimi a umí s nimi žít. V rámci Platónova systému prostě má výchova nezastupitelnou funkci. Protože jedině pomocí vlastně výchovy, pomocí vzdělání je možné dosáhnout souladu v obci, je možné dosáhnout spravedlnosti. Je možné a je nutné vlastně podrobit teda občany právě náležitému druhu výchovy. Na závěr potom tedy toto. Tito dva činitelé, tak jsou se vypěstováni a vpravdě vyučeni a vychováni, každý ve svém, budou řídit složku žádavou, jež v každém zaujímá největší část duše a je přirozeně nejnenasytnější. Budou ji hlídat, aby nedošlo k tomu, že by naplňujíc se tělesnými takzvanými rozkošemi příliš zbytněla a zesílila a nekonala pak již svého úkolu. Nýbrž pokusila se podrobiti a ovládat ti činitel, nad kterými jejímu druhu vláda nepřísluší, a tak zvrátila veškerý život všech lidí. Ten Platónův přístup je vlastně velmi aristokratický. Většina lid jsou ty žaludky, vlastně pochodující žaludky, břicha a slabiny, ti pouze toužící. No a kdyby se jim nechala vláda, tak se samozřejmě ta společnost zvrhne v nějakou podivnou společnost, kde všichni jenom konzumují a nestarají se o celek. Proto tady je potřeba těch vládců, jo? Že ta žádostivá část člověka a obce vidí vždycky jenom své konkrétní zájmy. Teď a tady, hned chci. Jo? Když to ta vládcovská racionální je nějakým způsobem spojená s askezí, s odříkáním, s odmítáním dokonce tělesnosti jako něčeho, co jí vyrušuje. Jako něčeho, co jí zahlcuje. Stejně jako s odmítáním té vášnivosti, respektive té jako společné nějaké sociality, kdy s druhými spolu prožíváme radost a smutek. Vládce je ten vlastně asketa,
který právě díky svému odloučení vlastně od tělesnosti se může věnovat ne vlastním zájmům, vlastnímu potěšení, ale té starosti o udržení rovnováhy celku. Závěrečná citace ze čtvrté knihy. V skutku byla, jak se podobá, spravedlnost si takového, ale ne, že by mínila vnější konání svého, nýbrž vnitřní a v pravém smyslu sebe a své. Když člověk nedopustí, aby jednotlivý činitel v něm konal věci cizí a složky v jeho duši se mnohodělností navzájem přesahovaly, nýbrž když v skutku dobře zařídí a uspořádá svůj dům, uchopí se vlády nad sebou, stane se přítelem sám sobě a sladí ty tři činitele právě jako tři tóny stupnice. Nejvyšší, nejhlubší, prostřední. A jestliže je něco jiného uprostřed, všechno to pevně spojí a ve všem se stane z několika jedním rozumným stupním. Tady je to krystalicky vlastně celé vyjádřeno, že za prvé spravedlnost jako každý na základě své vnitřní přirozenosti dělá to, co je mu určeno. Každá část duše či obce. Nesmí se to míchat. Nesmí docházet k míšení, aby si rozum zasahoval do tělesnosti a naopak, aby tělesnost zasahoval do rozumu. Tenhle ten moment jako právě odmítání toho smíšení je také vlastně potom jedním z důležitých bodů kritiky té tradiční filozofie a kritiky platonismu, protože právě jako lidé jsme bytosti smíšené a nelze naš jako nějakým způsobem oddělit a přesně určit, co je už jen rozumné a co je už jen tělesné. No ale to by byla zase jako další diskuze, další problém, ale tohleto přísné oddělení a určení těch rolí není nic samozřejmého. Důležité je tedy tady pro Platona toto. Dobře zařídí a uspořádá svůj dům, chopí se vlády sám nad sebou. Jo, tam je to, ta řídící část je ta, která má vztah k sobě samé, která si uvědomuje sebe samu, která je schopna sebereflexe vlastně. Jo, a tím pádem sebekontroly. Je schopna přehlédnout celek, všechno to pevně spojit a stát se jedním rozumným souladným. Je tady ta hudební terminologie, že? Harmonické pojetí, které už vychází z pythagoreismu právě. Kdy ty nejhlubší tóny jsou teda ty tóny země, toho přízemního, toho, co je spojené s tím biologickým životem. Ty nejvyšší tóny jsou ty nejvýš k nebi samozřejmě, nebo respektive k tomu netělesnému, neviditelnému, nesmyslovému, čili božskému. To prostřední je, že jo, to, co mezi tím nějak vyvažuje, co se již není pouhé zvířectví a už není a ještě to není žádné božství. Jak říká někde Patočka, mystický Platón má samozřejmě tendenci upřednostňovat tu nejvyšší část, ale tady vidíte, že ten celkový jeho koncept je koncept spravedlnosti jako souladu. Souladu, ale zároveň přísného rozdělení, kterému pak umožňuje jako pohybovat se také jako mimo
vlastně tuhle trojitost, trojí dělení duše a trojí dělení obce. Což uvidíme v další části. Nyní se budeme velmi stručně věnovat 10. závěrečné knize ústavy a konkrétně problému nesmrtelnosti duše a k němu připojenému mýtu o Erovi. Na úvod pustím krátké 3-minutové video, které takovým populárním způsobem zpracovává tento mýtus, respektive toto podobenství, protože, jak víme, u Platóna už se nejedná o mýtus ve smyslu tedy toho náboženského mytického myšlení. Mýty či vyprávění tohoto typu jsou použita jako součást výkladu. Nicméně platí, že Platóna nemůžeme pochopit bez vztahu k náboženství, bez vztahu k božstvům a k tomu, co je vlastně na kosmické rovině vládnoucí, protože zaprvé to samozřejmě určovalo celkový charakter doby. Lidé byli prostě náboženští a včetně Platóna, včetně všech filozofů, racionalita a rozumnost a filozofie a věda se v Řecku samozřejmě rozvíjely, ale nikdy ne proti nějak náboženství, jako nějaká pouze jeho kritika, ale spíše vlastně docházelo k nějakým racionálním výkladům toho náboženství a formovala se tam tedy jako teologie vlastně budoucí. Nebyla to samozřejmě ještě teologie křesťanská, ale Platóna bez vztahu k božstvům prostě nemůžeme pochopit. Tedy bez vztahu k tomu, co je věčné a co je nesmrtelné. Welcome to Ancient Greek Philology. In this video, we are going to talk about the myth of Nemo. Before we begin, and if you like the video, do not forget to click the like button below and subscribe to our channel. In this way, you guys are spreading the word and allow others to explore the amazing world of Ancient Greek. Is that had four doors, two into and out of the sky and two into and out of the earth. There were also judges who decided which path each soul should follow depending on the life they had led on earth. The good ones were told to go to the sky, while the bad ones were led into the earth, obviously. From the sky exit, souls that appeared clean came out.
Tohle velmi rychlé shrnutí mýtu o Erovi v ústavě následuje po té, co Platon vysvětlí jeden ze svých argumentů pro tvrzení o tom, že duše je nesmrtelná. Jsme tedy v knize 10. 608d. Nevidíš, tázal jsem se, že naše duše je nesmrtelná a nikdy nezaniká. Glaukon, pohlédnuv na mne s podivením, řekl, Bůh ví, já nikoliv, a ty to můžeš tvrditi. Proč by ne? Odpověděl jsem, myslím však, že i ty, vždyť to není nic těžkého. Zajímavé tvrzení, že to není nic těžkého, že ten argument pro nesmrtelnost duše se zdá Platónovi, nebo respektive Sokratovi, jako něco jednoduchého. Ten celý argument je založen na těchto dvou pojmech. Dobrý a zlý. Znáš pojmy dobrý a zlý? Správný a špatný? Spravedlivý a nespravedlivý. Není to, samozřejmě nejsou to stejné pojmy, ale stejná dichotomie dobrého a zlého. Vhodného, nevhodného, spravedlivého, nespravedlivého. Pozitivního a negativního. Zlé je to, co všechno ničí a kazí. Co však zachovává a podporuje dobré. Tady je teda výchozí definice, která není nijak dokázána zatím, ale zlé, špatné je to, co všechno ničí a kazí. Jo. A příklady jsou tyto. Jo. To zlé je pro oči zápal, pro veškeré tělo nemoc, pro obilí sněď, pro dřevo hniloba, pro měď a železo res. Jo, čili zlo je spojeno tady vlastně s tělesným rozkladem, s dezintegrací, se smrtí ve smyslu tedy rozkladu těla, rozkladu všeho tělesného, jo, protože tady máme příklady, že jo, teda jako nemoci, ale i nemoci rostlin nebo nemoci kovů, porušení jejich struktury a jejich rozložení. Všechno tělesné samozřejmě podléhá procesu rozkladu. Zajímavé tedy je, že tento proces rozkladu je pojat v ústavě jako zlo. To je velmi pozoruhodné a stojí to za diskuzi. Protože z jakého hlediska můžeme tvrdit, že jaksi nemoc v tomto smyslu je zlo, respektive, že tělesný rozklad a dezintegrace je zlo. Z hlediska jaksi biologického, z hlediska koloběhu vlastně života a smrti, není jako rozklad možné chápat jako zlo přece. Protože rozklad tvoří předpoklad pro další růst. Čili, ale takhle přemýšlí Platon. Takhle přemýšlí celá ta tradice z něj vycházející. A to je třeba teda mít na paměti. Argument pokračuje takto. Kdykoliv se takové zlo něčeho chytí, činí tuto věc špatnou. Nakonec ji celou rozloží a zničí. To zničení, rozložení, zmizení je špatné. Je to zlo. Každou jednotlivou věc zničí to zlo a ten kaz, který k ní náleží. Nezničí-li toto, nic jiného by ji už neporušilo. Vždyť co je dobré, nikdy nic nezničí a co není zlé, ani dobré, také ne. Neutrální věci nejsou příčinou smrti a zničení, dezintegrace.
vždycky prostě podle zase tohohle výkladu ke každé věci tady a ke každé bytosti přináleží nějaká porucha. Něco, co nakonec vede k jímu, tedy k její smrti. Ke každé tělesné živé věci. A pak se následně tedy ptá Platón takto. Sokrates. Jestliže tedy mezi soucny nalezneme věc, která sice má své zlo, ještě činí špatnou, ale toto zlo není z toho, aby svou ničivou působností docela rozkládalo. Neuznáme hned, že pro věc takovou přirozeností není zkázy? Čili všechno může být zasaženo nějakým zlem, čili nějakou nemocí, něčím, co vede k jeho zničení. Pak ale je tady zřejmě něco, co má svoji špatnost, která ale neznamená její zničení. Jo? Což je teda příklad duše. Jo? A špatností duše je samozřejmě opak ctností, čili nespravedlnost, nevázanost, zbabilost, nevědomost. No, jako opak spravedlnosti, uměřenosti, odvahy a moudrosti. No. Samozřejmě žádná z těchto nectností, z těchto neřestí nemůže duši zničit. Tvrdí Platón. Jo. Představuje se to takhle, jako nemoc, kas těla stravuje a hubí tělo a přivádí je do toho stavu, že již ani není tělem, rozloží se, tak také všechny právě uvedené věci přichází v nebytí působením své příslušné špatnosti. Ničící je tím, že na nich chlpí a je proniká. Jo. Je tady pořád řeč o tom rozkladu. Zdali pak obsažená v ní nespravedlnost v duši a jiná špatnost, že jí proniká a na ní lpí tak, že jí hubí a moří, až konečně uvede ve smrt a odloučí od těla? To ne. I když jsem nectnostný, nežiju ctnostně, nejsem nespravedlivý a špatný člověk, tak to nevede k mé smrti. A pokud teda jako uvažujeme o duši jako o něčem, co není nutně spojené s tělem, tak potom samozřejmě duše nemůže být zabita. Nemůže být rozložena. Může se zkazit v tom smyslu, že je neuměřená. Může se porouchat v tom smyslu, že je šílená. Ale nemůže být zničena, protože není tělesná. Podle Platóna. Tudíž, jestliže špatnost těla nespůsobuje v duši špatnosti duše, nikdy neuznávejme, že by duše byla ničena od cizího kazu, bez vlastní špatnosti. Tedy něco různého, kazem věci různé. Jo? Tělesné nemoci nemůžou zničit duši. Tvrdí Platón, což jako z dnešního hlediska asi bychom netvrdili, protože samozřejmě nemoc mozku, že jo, způsobuje nemoc vědomí, myšlení, duše, v tom smyslu jako omezení schopnosti racionálně se rozhodovat, že jo, a vůbec vnímat sebe sama například. Různé jako nemoci, které postihují mozek a centrální nervovou soustavu. To Platón ale v rámci svého přísného dualismu vlastně neuznal. Když vlastní špatnost a vlastní kaz nestačí, aby usmrtil a zničil duši, čili ta nespravedlnost, duši nezničí, pouze jí zkazí. Kaz učení ke zkáze jiné věci duši taky nezničí. Jo? Fyzická nemoc duši nezničí. Nuže, duše není ničena žádným kazem, ani vlastním, ani cizím,
a je tedy nesmrtelná. To je, takhle teda vypadá ten argument, který prostě předpokládá tu možnost, že duše je nezávislá na těle. Jo? Ale teďka, co to znamená vlastně? V jakém smyslu je netělesná část duše nezávislá na těle? Jo? Čili myšlení, nazírání něčeho netělesného, v jakém smyslu to je možné bez tělesnosti? Jo? Pro Platóna je tohle základní předpoklad vůbec jeho myšlení. Totiž ta představa vědomí nebo druhu vědomí, které není zatíženo proměnlivostí tělesného vnímání. Vědomí, které je schopné vlastně myslet ideje, tedy vzory věcí, které jsou neměnné, a které jsou schopné vztahovat se k základům racionality, jako je třeba logika, které jsou také neměnné, které je schopné jako chápat matematiku, která je také nezávislá na čase a na tělesnosti. Samozřejmě Platón tohle jako nepřímý důkaz nesmrtelnosti duše, který předpokládá to, že máme schopnost poznávat věci, které jsou neměnné stále a tím pádem skutečné. Všechno vlastně tělesné podléhá zkáze a zmaru, rozkladu a proměně, ale myšlenky ve smyslu matematických pravd, logických pravd, logických pravidel, že jo, a také filozofických pojmů Platóna se nemění vlastně, respektive zůstávají stále ty též, což je výsada všeho, co je podle řeku nesmrtelné. To, co je božské a co je věčné. To prostě souvisí s neměností. To tady samozřejmě je hluboká inspirace Parmenidem. Tím jeho rozdělením na bytí je a nebytí není. Všechno, co spadá do té tělesné složky, co je žádostivé a co je vznětlivé, je proměnlivé. Je rozporuplné vnitřně a tažené protikladnými silami a nedá se tomu důvěřovat, kdežto matematický, logický rozum je spojený právě s touhle neměnností. A to je pro Platóna jakoby cesta vlastně mimo právě tu trojí složku duše, jo, k něčemu ještě jinému, a totiž k něčemu, jako je kosmická duše. Jo. Něčemu, co řeší v jiných dialozích, Fajdon, Timájos, zákony, a co tady souvisí s uspořádáním kosmu. Jo? Protože vlastně duše je z nějakého hlediska uspořádání. Člověk, lidská duše je vlastně nějaké uspořádání částí. Zároveň ale je to také nějaký princip té interakce nebo toho pohybu mezi těmi částmi, toho vztahu k sobě samému. Že? Na základě toho i vlastně obec, jako společenství lidí, má nějakou svou duši. A duší obce je její uspořádání a její jako vnitřní dynamika.
To, čím se ta obec vyznačuje, stejně jako to, čím se ta osoba vyznačuje. Že duše nejsou jenom ty jednotlivé části, ale ten celek. No a ta neviditelná, nesmrtelná, věčná, matematická část duše nutně souvisí ještě s dalším typem uspořádání. A to je uspořádání vlastně celého kosmu, celého vesmíru, přičemž to řecké slovo pro ten celek je kosmos, což mimo jiné teda znamená uspořádání. A kosmická duše je vlastně uspořádání světa takové, které není vnímatelné smysly, které se netýká těch tělesných vztahů, ale které se týká jako principů uspořádání celého bytí, celého, jako vesmí, celého kosmu. V ústavě potom vlastně Platón představuje tohle uspořádání kosmické a ten kosmický rozměr duše pomocí právě mýtu o Erovi, čili pomocí mýtu o putování bojovníka pod světím nebo říší mrtvých a návratu do světa živých. Čili je to jako filozofický mýtus, kdy teda na rozdíl od mýtu o jeskyni, kdy teda ten filozof vystupuje z toho lidského světa mimo a zase se do něj navrací, tak tady je to bojovník, který umírá v bitvě, zažívá zážitky blízké smrti, kde má nějaké vize a vrací se potom zpátky do toho lidského světa, kde o tom vypráví. A ten mýtus teda si stručně představíme v rychlosti. Protože ten mýtus se vlastně právě vztahuje k osudu duše po smrti. Tedy k osudu duše, která je nezatížená tím tělesným rozkladem. Na její lásku k moudrosti a pozorovati, jaké má snahy a po jakých touží společnostech ve vědomí své příbuznosti s božským, nesmrtelným a věčným. A jaká by se stala, kdyby mohl zcela následovat i tohoto vyššího prvku, povznésti se jeho popudem z moře, ve kterém nyní žije, a otlouci ze sebe kameny a lastury, ty zemité a kamenité výrůstky, četné a divoké, kterými jest nyní pokryta od toho takzvaného blaženého hodování, poněvadž se živí zemí. A tenkrát bychom uviděli její pravou přirozenost. Zdali má mnoho tvarů, či jeden, či co, a jak s ní jest. Nyní však jsme, jak myslím, náležitě probrali její stavy a podoby, pokud se jeví v životě lidské. No, čili to rozdělení duše na tři části a hledání spravedlnosti v duši a v obci se týká života lidského, to znamená týká se toho tělesného života, toho, co můžeme zakusit a zažít během života. Ale, jak vidíte, Platón uvažuje právě o příbuznosti duše s božským, s nesmrtelným, s věčným. S něčím, co pro moderního nenáboženského člověka je velmi těžko přístupné vůbec, nebo jako pochopitelné. Ten tělesný život je tady popisován jako jakýsi život v moři, v kterém nyní žijeme. V tom, kdy se na nás si nalepují různé kameny a lastury a zemité a kamenité výrůstky, jsme pokryti, protože jsme uvnitř jako toho moře,
kde blaženě hodujeme, živíme se zemí, kdy jsme zaplaveni vlastně těmi smyslovými prožitky a zkušenostmi a vedení právě tou tělesností. Tak ale vedle toho je nějaká část duše, právě ta nesmrtelná, která se dokáže od tohohle jako oprostit, jo? Osvobodit, vystoupit někam jinam. Ale co toto vystoupení vlastně přesně znamená, je obtížně, jako obtížná věc samozřejmě. Ten mýtus o Erovi se týká tedy posmrtného osudu duše a především teda odměn a trestu, které po smrti následují. Jo, začíná takto. Takové by tedy byly, děl jsem ceny, odměny a dary, kterých se zaživa dostává spravedlivému. Od bohů i od lidí mimo ona dobra, kterých poskytuje spravedlnost sama o sobě. O tom se mluvilo prostě o právě v reakci úplně na to první položení otázky po spravedlnosti. Jak mám poznat vlastně, že jsem žil spravedlivý život? Jakým způsobem mohu rozpoznat měřítka této spravedlnosti nebo dobrosti, správnosti mého života? Čím jsem teda vlastně na konci odměněn nebo potrestán? Ale to je teda ta jako rovina toho, co můžeme zakusit. Ale pak je teda ještě nějaký další rozměr, který je tu přiblížen pomocí mytologického příběhu. Pomocí teda příběhu o tom, co se děje po smrti. Tedy o tom, co vlastně nemůžeme za života zažít. A o čem teda se vlastně v rámci všech kultur vždycky vedly a vedou vášnivé diskuze. A no, čili je tady ten Er, který zahynul kdysi v boji a když po 10 dnech byly sbírány mrtvoly, byl nalezen neporušen a donesen domů, měl být je pohřben a když ležel na hranici, oživl. A vypravoval, co na tom světě uviděl. Pravil, že jeho duše, když z něho vyšla, putovala ještě s mnoha jinými a přišli na jakési podivuhodné místo, na něm vzali 2 otvory do země, blízko vedle sebe a nahoře zase proti ním jiné otvory do nebe. Mezi těmi pak seděli soudcové, kteří po každém rozsudku spravedlivým kázali bráti se cestou napravo vzhůru nebem, připevní vše jim vpředu označení svého soudního nálezu, nespravedlivým však cestou nalevo dolů. Napravo nahoru z mé strany teda a nalevo dolů. Odměna, dobro, trest, zlo. Vidíme tady jako velmi rozšířený vlastně koncept posmrtného života, který můžeme najít třeba u Egypťanů, a v mnoha jiných jako národech nebo kulturách, kdy teda duše je souzena, duše je vážena, zvažována. V křesťanství samozřejmě je tento princip také přítomný islámu ve všech tradicích vlastně kulturních. Jsou tady nějací soudci. To je jako zajímavá představa, že jsme souzeni po smrti za své skutky zaživa. No, proč? Protože samozřejmě ta věčná vládnoucí část vesmíru, kosmu, nějakým způsobem souvisí s tou tělesnou. A protože je vládnoucí, že jo, tak vlastně
odměny a tresty po smrti jsou ještě jako jiné než odměny a tresty, které my můžeme zažít zaživa. A je tady to klasické rozlišení nebe nahoru, odměna. Peklo dolů, trest. A pak ty duše tam stráví nějakou dobu v obou těch světech a pak se vrací, setkávají se na louce, kde si společně vypravují. Jedny s naříkáním a pláčem vzpomínají si, jak četná a jaká utrpení prožili a viděli na své podzemní pouti. Trvá prý tak pout 1000 let, kdežto zase duše přišlé z nebe vypraví o slastech a podívaných nevýslovné krásy. Tady ta jako útěšná představa o posmrtném životě, že teda i posmrtný život souvisí se spravedlností, zase s jako náležitou odměnou za to, jestli můj tělesný život byl spravedlivý nebo ne. No a tady se ten problém spravedlnosti ještě teda přesunuje na tu kosmickou rovinu. No, protože dále se tady pak popisuje především teda to utrpení, které prožívali, to peklo, jimž procházeli. A jsou tam různí hříšníci ukázáni. Ale potom přichází další část, kdy tresty a odměny se střídají a pak přicházejí na místo, odkud spatřil rovný pruh světla, jako sloup táhnoucí se zhora celým nebem i zemí. Podobný nejvíce duze, ale jasnější a čistší. Ušetřit cestu jednoho dne, přišli k němu a tu viděli uprostřed světla, táhnoucí se od sebe konce lan, kterým je z nebe svázáno. Toto světlo je prý totiž pás nebe zdržící pohromadě. Celou otáčející se obluhu, jako pásová lana triér, lodí. A od těch konců jdoucí vřeteno nutnosti. Jím jsou otáčeny všechny nebeské kruhy. Jeho hřídelík a háček je prý z oceli. Přeslen pak je smíšen z této a z jiných látek. Sestrojení tohoto přeslenu je prý takové. To jeho tvar je jako obyčejného na zemi, ale podle toho, co o něm říkal, třeba si pomyslíte, že je takový, jako kdyby do jednoho velikého přeslenu byl vložen jiný menší a přiléhající přeslen jako nádoby, které se mohou do sebe vespolek vkládati. A pak jiný třetí a čtvrtý a ještě čtyři jiné. Jejich 8 vložený jeden do druhého. Ukazují své kraje nahoře jako prstence a kolem hřídele tvoří souvislý povrch jednoho přeslenu. Onen pak je protknut naveskrz středem 8. přeslenu. Pak šířka prstence prvního a nejkrajnějšího přeslenu je prý největší. Druhé co do šířky je mezi kruží 6., třetí pak 4., 4., 8. a tak dále. Přeslen, tedy jak vidíte, je součást textilního vřetene. Vřeteno spřádá výchozí vláknitý materiál na nit určenou ke zpracování na tkaniny nebo jiné textilní výrobky. Čili je to ta kruhová součást, která umožňuje teda to navíjení ze součást vřetene. Tady tu pasáži už teda končíme. O čem je tady řeč vlastně? Vřeteno nutnosti. Soustředné kruhy. Jo? Tohle je vlastně soustředné kruhy, které jsou do sebe vložené a vzájemně se jako ovlivňuje otáčení. Tohle je Platonův mytologický model kosmu. Je to vyjádřeno tímto jazykem a tímto způsobem, protože jako racionálním výkladem to nebylo možné zpracovat.
ale je tam nějaké jako samozřejmě racionální jádro, které je obalené tím jako tím příběhem a rozluštit vlastně tohle podobenství vyžaduje samozřejmě znalost, konkrétní znalost těch jednotlivých věcí, jo. Proč jsou tady například lana, kterými je z nebe svázáno, která jsou přirovnávána k lanům teda lodí, triér, jo. Vřeteno nutnosti. Jo. Nutnost, jo, je tady jako ta zásadní věc, nutnost jako toho božstvo, které zaručuje, že vůbec něco je, nutnost ve smyslu osudu, ve smyslu toho, čemu se nelze vyhnout a co je jakoby středem celého kosmu. Nutnost je to kolem všeho, kolem čeho se všechno otáčí. A to uspořádání toho kosmu je samozřejmě kruhové. A v centru je ta jako otočná část, která všechno řídí, která se pak jako rozděluje na jednotlivé prstence či okruhy. Jo. Když si k tomu vygooglíte nějakou mapu platonského vesmíru, tak určitě zjistíte zajímavé věci. Tady je pak důležité, že vlastně právě to vyprávění o osudu duší po smrti, o tom, jaké se jim dostane odměny či trestu a o tom, jak se potom vracejí zpátky do těl, je spojeno právě s tímhle obrazem uspořádání světa. Obrazem, který jako spodobuje spodobňuje nějakou spekulaci Platónovu, která je založená na jako zvláštním druhu poznání, které není poznání dialektického typu prostě rozvažování o významu pojmu, které není poznání přírodovědného typu. Jo, toho typu tedy založeného na pozorování a popisování světa kolem nás. Je to poznání jiného druhu. Jo, a můžeme se jenom dohadovat, jakého druhu. A co je vůbec jako zdrojem tohohle vyprávění, pokud to nemá být jenom nějaká hříčka. A obávám se, že u Platona to není žádná jenom taková jako legrace pro pobavení, ale že zatím je samozřejmě skryt právě jako ještě jiný druh poznání. Jo? Toho poznání, kdy skutečně může být někdo teda schopen nazřít tu svoji vlastní duši v té čisté podobě. V té podobě oddělené od tělesnosti, v té podobě, kdy už teda je mimo tento svět a nahlíží ho z nějakého jako kosmického úhlu pohledu. Cesta samozřejmě, která k tomuto jinému druhu poznání vede, je cesta, která vede skrz matematiku Platona a skrz dialektiku, ale předpokládá jich překonání vlastně. A zajímavé je právě, že tenhle náhled je zároveň spojen teda s tím vyprávěním osudu duší po smrti. O tom tedy jako nebi a pekle, o trestu a odměně a o něčem, co jako probíhá vlastně mimo jakoukoliv možnou smyslovou či běžnou racionální zkušenost. S
spravedlnost teda nakonec u Platona se netýká jenom tohoto života, ale týká se vesmíru jako celku. A nepochybně, nebo domnívám se, že tak jako v duši, jako spravedlnost, jako ctnost je teda tou schopností rovnováhy mezi prvky, které udržují si své místo a své určení. Stejně jako je to v obci, kdy spravedlnost znamená rozdělení moci a činností mezi části té obce, kdy každé je přidělena její funkce a vzájemně se nemísí. Tak spravedlnost v tom kosmickém smyslu, v tom dalším rozměru toho Platónova myšlení souvisí s něčím podobným. Totiž jako s uspořádáním, které je trvalé a neměnné a je řízeno nutností. No, protože nutnost je tady vlastně tím nejvyšším božstvem, protože nutnost znamená neměnnost. Nutnost je spojená tedy s věčností a nesmrtelností, no, protože to, co je v tom tělesném a smyslovém světě, není nutné, protože to vždycky mění a uplývá, rozkládá se a mizí. Když to platonské myšlení se neustále vlastně vzpíná k něčemu, co to přesahuje. Takže to bylo dnešní závěrečné čtení Platona. Snad to přežijete a přeji hezký zbytek dne či večera.